Ahoj, dobrý den. Jmenuji se Jakub Tesařík a společně se svým kolegou Michalem Špitálským pracuji na studentském dokumentárním filmu Zahrada Boží. Dokument natáčíme již třetím rokem a dostali jsme se do poslední fáze. Do fáze dokončování, do fáze postprodukce. Jako studenti jsme celý projekt doposud financovali z vlastních prostředků, ale naše prostředky nejsou neomezené. Nastává čas s probíráním hodin materiálu a dlouhých večerů strávených ve střižně. Proto jsme se rozhodli jít cestou crowdfundingu a oslovit vás, naše přátele, rodinu, známé, ale i fanoušky filmu, které náš projekt zaujme a rozhodnou se ho podpořit. Jako filmaři se zajímáme o silné příběhy, které se pak snažíme uměleckým způsobem zachytit a uchovat. Jelikož šance na uchování celoživotního díla našeho protagonisty nejsou velké, přejeme si, aby tento film sloužil jako jakési pokračování jeho odkazu. Věříme, že příběh dokáže diváky zaujmout a proto bychom ho rádi přihlásili na spoustu filmových festivalů po celém světě. Veškeré informace najdete na našem webu a nebo přímo na platformě HitHit. Máme pro vás připraveno plno různých zajímavých cen či forem poděkování. Teď už zbývá jenom jedna otázka. Půjdete do toho s námi? Pokud vaše odpověď zní ano, budeme rádi za vaši podporu. Mockrát děkujeme a věříme, že se uvidíme v kině.